Jakub Štáfek na svém Instagramu vyzval Johna Mariánka k tomu, aby konečně už teda se mu splnil ten jeho sen a mohl si zafajtit s někým, s někým z Čechů. A pokud jste to neviděli, tu výzvu, podívejte se, je to celkem vtipný, na Instagramu Jakuba Štávka, s že on to odůvodnil tak, že John Mariánek údajně pořád vyzývá nějaký lidi, aktora a myslím si, že se, ne, ne úplně, že by ho vyzýval, ale tenkrát se o tom nějak spekulovalo, že by mohl s Vláďou nebo, nebo i s Datlem se tak tenkrát nějak jako hratil, že by mohli jako jít do nějakého fajtu. A vlastně nikdy to jako nevyšlo, Ektor si myslím, že mu snad ani na to neodpověděl, vládě s Datlem, ty možná to nějak tak ani nebylo i vážně. A, e, takže Jakub Štáfek mu řekl, že by mu vyhověl, že konečně by mohla přijít jeho šance, aby se ukázal, aby to nezůstalo jenom u silných řečí, ale aby se ukázal i, i v ringu. A to tak, že Kuba Štáfek má domluvený, slíbený ještě zápas v Oktagonu, organizaci Oktagon. On říkal, že to má přímo asi v nějaké smlouvě. <coughs> jo, jo, jo. Třeba na dva zápasy na začátku podepsali. Takže, takže vlastně tam tenhle ten jeden, který mu ještě zbývá, by mohl využít právě s Johnem Mariánkem. A myslím si, že by to bylo zajímavý. Já teda vůbec nevím, jak John Mariánek nebo Honza, on se jmenuje asi Honza, jo? No, a doteďka si vlastně i nevím, jak se to, proč má jako John, že jenom je John, a on má jenom John Mariánek. No každopádně, teda John Mariánek, vlastně nevím vůbec, jak fajtí. Podle fotek na jeho Instagramu to vypadá, že je v kondici svalový, ale to samozřejmě nevypovídá nic o tom, jak, jak by si vedl v zápase. Každopádně by mě to celkem zajímalo, tím, že... Teď pracuje pro Jake'a Paul'a a jeho ego určitě jenom zrůstá stejně tak jako i Jake'ovo a tím i vyhraným zápasem, že o kterém jsme se tady v jednom z předešlých live streamů bavili, tak tak si myslím, že, uh, že by na to mohl cova kejvnout, pokud si opravdu věří. No. Těžko říct, říc, těžko říct. Říc, uh, já si myslím, že tenhle ten zápas není z hlavy Kubištávka podle toho hmm. videa, co jsem viděl. Jak tam zmiňoval Ondru Novotnýho, jak ještě jako že Ondra Novotný říkal, že ty bys asi na MMA ne, -ne cave, spíš na ten box, tak si myslím, a ještě vlastně tam říkal, že já jsem tě neznal, ale teď jsem si tě celkem nastudoval. Tak si myslím, že to vymyslel Ondra Novotný stejně jako zápas youtuberů, to si myslím, že je taky z jeho hlavy, protože podle mě má celkem přehled o té YouTube scéně, že to sleduje a spojí si to vždycky s tím světem bojových sportů a jak by se to dalo nakombinovat, aby to bylo divácky zajímavý. Takže myslím, že s touhle ideou přišel za Kubou, řekl, ale je tady tenhle ten člověk, je v Americe prostě, nevím, je nějak ve spojení s Jakem polem, mohl by být zajímavý třeba, kdyby se ho vyzval, kouknit, co dělá za videa, mohl by to být jako takhle zajímavý. Je pravda, že on a ty nepůjde říkalo, do že... MMA. Hmm. Je zajímavý, že teda takhle OKTAGON by, by měl i boxerský zápas, ale jako nebylo by, to, nebylo by to asi poprvý. Já si myslím, počkej, byl tam Rytmus, bylo to pod tím, jak bojoval? Já Přeníš, OKTAGON tolik nesledu, možná to ale... Boxe, no no? no jo, to, jo, to byl box, to byl box, to vím no. určitě, ale teď nevím, jestli to bylo pod OKTAGONem. Jo, ten Rytmus, jestli byl pod OKTAGONem, jo. Já, já už si to přesně nepávím, určitě to někdo, někdo napíšte do komentáře. Píše. Ale tak jako nebránili by se tomu, proč proč nerošířit svoje působení, nebo takový, když by to byl jako, nechci říct, exibiční zápas, ale takový jako trošku celebrity fight, nebo jak to Asi, Ale jako, je to, on sám to tam vlastně i přiznává, ale uh, potřebu, narodil jsem mi dítě, potřebu prachy. Je to jenom o penězích, který, který má očividně uh, Mariánek disponuje a rozhazuje na všechny možné strany. Bylo to XFN, XFN, no? XFN no. takže to nebylo, takže ještě XFN. A OKTAGON měl už nějaký boxerský zápas? Já se přiznám, že ten oktagon tolik nesedu, takže jestli, jestli tam byl nějaký boxerský zápas už v minulosti, že by dělali, tak tak napište. Nebyl. Někdo nikdo píše, že nebyl. Že nebyl. Někdo píše, že nebyl. nebyl. Počkáme se na víc odpovědí, hmm. protože no, už já, víme, dle našich předchozích. Já právě taky no, tak to, jedný, jedný odpovědě, to bylo, to bylo to ještě XF, hnát, nevím, nevím, že by tam byl nějaký zápas, bylo by to teda asi poprvé, že by oktagon tak nějaký boxerský zápas, ale A už několik lidí tam psalo, že má, prosím už to nespamuj v Vladislavě. Uh, já to tady teď řeknu, že za 15 minut zhruba by mělo vydat John Marianek video, kde se k tomu bude vyjadřovat. Tak na to se podíváme, až skončí live stream, myslím si, že nám nic neuteče. Takže prej ne, prej tam nebyl box. Nebyl, nebyl. Hm? Tak by to no, bylo poprvé. Uh, je pravda, že ten hype okolo Jakea Paula je teď jako obrovský, ačkoliv, ačkoliv, to bylo vlastně jako jenom, jenom, jenom box, nebylo, nebylo, to MMA, který je jako určitě teď jako zajímavější asi nějak. Z hlediska fanoušků a nových lidí, kteří to jako objevují. Je, není to, je to hodně na vzestupu, ale ten box je no. zase zavedenější, ty peníze tam jsou někde jinde. Peníze mají, a jako peněz má, jo. pro ty sportovce třeba, dejme tomu, OK. Ale podle mě, z hlediska, nevím, je to jako, hm, že se začali o tady ten sport teď zajímat, podle mě masy, které se třeba předtím tady o to vůbec určitě. nezajímali. A je podle mě určitě teď víc lidí, kteří se třeba zajímají o MMA než třeba uh, o box. Je to teď asi zajímavější, asi je to atraktivnější. No v boxu jsou nejzajímavější ty zápasy o titul v té nejtěžší váze. Samozřejmě jsou tam nějaké výjimky, ale, ale jo, ten ta MMA teďka, teďka jede, jede, hodně a mohlo by to být zajímavý. Uvidíme teda, jestli tenhle ten zápas, jak se teda k tomu vyjádří druhá strana, jestli se někdy uskuteční. Každopádně, bavili jsme se o tom, to, to je vlastně schoda náhod uh, s Palem Nerudou v tom posledním rozhovoru, kde, kde my jsme se optali, jestli někdy ještě bude další zápas uh, Kubyštávka nebo hmm. Ivy Haškový. A on právě říkal, jo, tam si myslím, jako, že zrovna tyhle ty dva by se ještě hmm, mohli vrátit. Hmm. Tak u Kuby je možný, že to bude dřív než třeba u Ivy. A mohlo by to být zajímavý. – Uvidíme, koho Ivy vyzvednu. Uvidíme, no. Stáhne nás dva? Ne, to ne, to by to jsme dostali, to, to, by jsme dostali to, to by jsme nemohli ani přijmout. Takže uh, ne, celkově je teďka móda, tak to vidíme tady těch, tady těch zápasů, a, ale takhle, v zahraničí se ty zápasy konají, uvidíme, jestli se nějaký zápas bude konat i u nás v dohledný době. Předtím byl třeba Rytmus, vlastně Kuba Má Máme na plánovaný tady, širo, souboj youtuberů. Souboj youtuberů je v plánu. Vždycky, vždycky to začíná jaké v zahraničí, pak se to přesune sem a jo, bude to zajímavý, pokud se to stane. Hmm, každopádně, kdyby na to nereagoval, tak by to bylo jako trapný, protože... Tak když už bude reagovat to lidi Dobře, řekali. nebo, no, jako jasně, kdyby jako nereagoval, tak by to bylo trapný, pokud by odmít a měl by nějaký jako důvod, tak asi jako OK, no, ale... A teďka ještě no, hodina, ty si vlastně, ty... vlastně zmiňoval, že, že si myslíš, že třeba budou tam na jeho straně nějaké výmluvy typu, že bude to u nás v Americe. No to ty myslím, že řekne a jako, že, že... že... nepojede jako do oktagonu, a hmm. že, že, pod úroveň, do Česka a tohle. Já si myslím, že řekne, jo, pojďme třeba do toho, hmm. ale bude to tady v Americe prostě, my to nějak jako zařídíme a, a takhle. Myslím si, že, že to bude něco jako v tomhle stylu, ale třeba se pletu a bude to úplně. Což by pro oktagon asi nebylo úplně zajímavý, no. No jasně, tak to... To, mi to by pak myslím. bylo prostě jenom tak Kubo, jestli chceš, tak si tam jeď, ale hmm. bez nás, no. no. Tak uh, nějaký predikce, kdyby ten zápas byl, na to je asi brzo. Nikdo asi z nás neví, jak trénuje Mariánek, nebo já teda vůbec nevím, já, já nesedu jeho tvorbu. Ty si říkal, že má to tam nějak v té tvorbě, že se tomu věnuje. Uh, hele, já už to, nebo ne, už to, já jsem to, vlastně předtím jsem tvrdil, že to sledu, ale jako reálně jsem viděl podle třeba tři, čtyři videa. A, teď vlastně dneska jsem se díval na jeho videa, abych právě zjistil, jestli tam nějak jako je vidět, že jako se tomu nějak věnuje, ale neviděl jsem to tam kromě toho, že tam jako flexí před zrcadlem. A teďky říká rozespale, ne, nemohl jsem dělat tohle, měl jsem den, jsem byl trénovat někde a tohle, ale neviděl jsem to. Možná to dává třeba na, na Instač nebo na, na TikTok no. nebo někam. Už údajně vydal to video, tak se na něj pak společně všichni podíváme. Uh, až skončí náš live stream dří. neodcházejte. No, tak uvidíme, uh, jestli to bude takhle z toho, co zatím víme. Tak... A komu bys fandil? Uh, komu bych fandil a zároveň z toho, co zatím vím, jak třeba jaký zápasy má za sebou Kuba Štáfek nebo jak dlouho se tomu věnuje, tak bych fandil jemu a zároveň bych ho bral jako toho favorita. Ale to je s tím, že vím jenom o té jedné straně, co, co má za sebou za zápasy a jak dlouho se tomu věnuje. Takže tak. Um, komu bys fandil ty? Jasně, Kubovi uh, jako Mariánek je prostě už na mě moc přehnaně nahypený a na, namachrovaný, no. A, hlavně... Mě... to, jako mě tohle to nesedí, protože, protože vím jako asi, že to je přetvářka, že si myslím, že ten kluk takový není, že to prostě jenom dělá, aby byl zajímavý a že je určitě ovlivněný tím, co je okolo něj, jako peníze a, a sláva a Jake Paul. A mně tohle nikdy nebylo příjemný, nikdy bych se jako já takhle sám nechoval, proto mi to vlastně není příjemný ani se jako, když to vidím jako u někoho jiného, když vím, že ten člověk takový není. Třeba jako, že mu to prostě nevěřím. Mm. A pokud takový je, tak se mýlím, ale, ale třeba Jake Paul, tam mi přijde, že prostě takový je, nebo je to u něj víc rozhodně tady chování. A vlastně u Mariánka mi to přijde prostě, že se jenom jako veze na té vlně a, a, snaží se být jako taky takový, takový mm. dostanej, což jako jo, může to být vlastně jenom nějaká hmm, jako póza, aby byl člověk zajímavý. Jakože když by tam takhle mluvil takovým mluvím, tónem, jako mluvím teď, já, tak to třeba nikoho zajímat nebude. Třeba je to jeho role je třeba, jako. třeba jako má Kuba Laviho, hmm. tak on má. To tam vlastně taky, eh, Kuba, že jeho Štáfek říkal, že ta podobnost tvojí postavy a, a Laviho je tady hmm. víc než velká, takže rád bych byl, aby se to uskutečnilo s tebou. No. No. Jo, je pravda, že to tak jako možná trochu může být. No. Minimálně tím účesem.